Čus, já vás vítám u nového videa a dneska jsem vyrazil na dirtovej jam na Vápence, což je jeden z nejlegendárnějších dirtovejch nebo trailsových spotů v České republice. Ty skoky jsou fakt ikonický, hodně známý, uvidíte to sami. Fakt se na to těším, protože tahle akce je taková oslava ježdění v takovým nejčistějším stylu. Je to opravdu jenom o srandě, o ježdění s kámošema na superových skokách, takže se na to hodně těším. Budu samozřejmě jezdit na pevňáku, konečně zase zpátky na dirťáku, takže jdem se na to podívat, jak to tady vypadá. No a napadlo mě, že na začátek by bylo možná fajn ještě vysvětlit, jaký rozdíl je mezi dirt jumpem a trailsama. Tak dirt jump jsou takový ty skoky, které jezdíme třeba u nás v Lipčicích. Jsou postavený opravdu na to, aby se tam dali dělat triky. A tady se samozřejmě taky dají dělat triky, ale ty skoky jsou mnohem techničtější, prudší dopady, takže je to spíš o tom, aby člověk opravdu našel tu flow, aby jezdil opravdu technicky. A je to super zábavný, takže teďka už jsme opravdu tady a pojďme se podívat, jak tady skoky na Vápence vypadají. Čau! Že asi netřeba mnoho slov, proč tenhle ten spot je tak ikonický. Ty skoky jsou fakt nádherný a mega zábavný. Jsou tady vlastně dvě takové hlavní liney plus jedna malá. Tu malou asi přeskočíme a půjdeme rovnou na tu hlavní lineu, takže jdu na první, jdu to vyzkoušet. Už jsem tady jezdil mockrát v minulosti, ale teď jsem tady zase asi rok nebyl, tak uvidíme, jak to půjde. Lépe, ale jsou řádky. Jenom ty odpily. Ale tak vzhůru dolů. Yeah. Yeah. Oho. Oh. Yes! Haha, to je nejlepší. Nejlepší! Na poprvý skrz, bomba. Jdu za váma. Ježišmarja, jsi dobrý? Jo, sorry, já myslím, že to vyjde. Jste ho viděl úplně ve vzduchu a říkám, ježiš, ale já mu nepřejedu hlavu nebo něco, ty. Yeah! Džiach! Hážu, jo? Takže není to tady jenom o ježdění, jsou tady takovýhle srandy jako přetahování lanem a podobně. Je to prostě fakt taková přátelská akce. A teďka jdeme zpátky jezdit a teď se pojede Cash for Tricks právě na té pravý lajně. To znamená, budeme dělat nějaký triky a když se to porodcům bude líbit, tak možná dostaneme nějaký drobák. Takže jdeme zkusit nějaký triky. Já jsem si panel jenom pár jíst, takže musíme nějak pomalu to vystupňovat. Jedem dál, Kuba Venců! Pár! Oh,
freestyle na... Ty pičo, vole. Fuj. Ještě jo, ještě jo. Dobře. Není potřeba nějaké. Víš se mi... Každý skup. Raz, dva, tři. Yes! Yes! Martin Gabara. Kuba Vencu. Barku na pohodu. To je pro něj srovnávačka. Nechal jsem se trošku vyhecovat, zkusil jsem cash rolla na tom posledním skoku, i když jsem věděl, že prostě ten skok není na to vůbec jakoby příjemný, ale prostě tady ta atmosféra, nechal jsem se strhnout a docela fest jsem si naložil. Kotník, rameno, zápěstí, docela na hlavu jsem si dal, ale jako jsem v pohodě. A Martin Křen na BMXu zkoušel na tom předposledním stepdownu 3.6. Takže jsem si říkal, abych to mohl zkusit taky. Jako fakt je těžký tady ty triky dávat. Není to prostě jako na našich skokách, třeba v Lipčicích, prostě kde fakt máte na to prostor, ty skoky jsou prostě takový příjemný, tady je to těžký. Takže i ty triky mají v podstatě jako mnohem větší hodnotu. Dalšího, ještě víc peněz. Dobře, jak svině. Ale to bylo docela hustý. Tady ten best trick, nebo cash for tricks. Lidi se docela vyndavali, bylo to vyhrocený. Ale je to hezký to zase na druhou stranu vidět, že lidi se dokážou prostě hecnout kvůli tomu, kvůli té atmosféře a kvůli tomu, že je to takováhle super akce. Takže to bylo rozhodně zábavný, i když tam byly docela velký pády. No nic, hlavně jsme teď jezdili tu pravou lineu a je tady ještě jedna linea, která je možná ještě lepší a větší. Tak pojďme vyzkoušet teďka tuhle. Jedem? Pravím činku. Mlaďák hold. Ježdění takovejhlech line, to se prostě neomrzí, to fakt stojí za to a je to super. Každopádně teďka se tady chystá high air contest v rádiusu, takže bude se lítat co do největší vejšky, takže to bude taky zajímavý. Ale toho se asi nebudu úplně účastnit, protože v tom zase tak dobrý nejsem. Wow! Oh yeah! Pojď bahy! Yes! Tak tak, jestli máte. Tak jo, to už je úplně všechno z dnešního videa. Doufám, že vás to bavilo.
Já mám takovýhle akce hrozně rád, protože je to fakt taková přátelská atmosféra. Lidi se tam mezi sebou hecujou a fakt to stojí za to. A já jsem se fakt bavil a navíc ty skoky tady na Vápence jsou naprosto úžasný a vždycky, když mám tu šanci si tam zajezdit, tak je to prostě skvělý. Ještě jedna věc, teďka jsem zjistil, že mám dneska svátek, takže přeju ještě všechno nejlepší všem Kubům. A to už je z dnešního videa fakt úplně všechno a já se budu příště těšit na viděnou. Mějte se pěkně, čus!